Je moc, vole, tak to nebyl. A? Jo, tak. To je moc, vypadni si. Tak, jinak to jedno tady. Ať to je prsem. To jsem posral. Vydržet. Ještě křidla, ne? Jednoduchá věc, aby to drželo. Máš kus drátu? No. Bude držet, trošku je tady to nakřivo. Letí jo. To ale drží kuře, chápeš? Křidlo se vyser. To drží, dívej se. To chce stáhnout, no. Jak to chceš napichnout, vole, když tam máš díru, jak do prdele tady? No, znovu toho škubat ještě. Tady ne. Tady dělal obraz. Počkej, vidíš to? Hemeroid. Má jebáka už. To myšel no. To máš kameru nějakou. Hovno. Počkej, střelím. Pič můj! Pak něco vystříklo, ne? Katanda. Nebo to drž ještě tak 10. Drát, ne? To je kamera, jo. Pro vás. To napichnout. Nenatáčejte. Hugo! Jo, ty jdeš tu, ne? Slumno. Váha, vole. Ti řeknu. Držíš 2 kila. Sklovče. Ještě se naposled podívej. Točíš mě? Točně, pojď sem. Mlný se zadek. To je jak jahoda. No to už, Dělej, zaváž to. mají se rádi. Ruka jsou nejlepší. No. To. Co tam je? A pak mi to pustíš, ale. Se podívám na tu prdel tady. Konec? Ne, ještě musím utáhnout. To drží, to nedrží. To nedrží. Či vypadlo tu stranu nějak? Tak ještě do prdele. Teď nemůžu, nemám čas. Jsi špinavý.